Milí diváci a posluchači, vítám vás u dalšího pořadu Rub a líc. Tentokrát mám milou příležitost přivítat zde Danielu a Jarka Plevovi. Vítejte. Děkujeme za pozvání. Jsme rádi, že dneska budeme moct spolu rozvíjet vaše životní příběhy. A vy jste zasloužilými rodiči 4 dětí a také prarodiči pro 15 vnoučat. Vystudovali jste oba strojně textilní vysokou školu v Liberci, ale přesto vaše životní příběhy se začaly odvíjet potom trošku jinak a celý svůj život jste věnovali službě lidem a Bohu. To, co vaši životní cestu však propojuje od samého počátku, je vaše důvěra. A tak, jak jsem už o vás něco slyšel a jak vás znám, tak to byla důvěra vůči Pánu Bohu, ale také důvěra jednoho k druhému. A to mě na vašem životním příběhu zaujalo. Nyní bydlíte a zabydlujete se v malé vesničce nedaleko Mladé Boleslavi. Co vás sem přivedlo? Chtěli jsme na stáří být blíž dětem, protože celý život jsme strávili tím, že jsme byli v různých sborech, na Moravě, ve středních Čechách, v severních Čechách, a tak jsme se rozhodli, že zbytek nebo tu poslední čtvrtinu života věnujeme péči našim dětem a našim vnoučatům. To je pěkný záměr. Daniel, říkáš ano? Ano. Souhlasíš se svým manželem? Ano. Jako já jsem si to přála hodně, protože jsem trochu trpěla tím, když vlastně děti vylity z hnízda, že jsme se ani moc tak neviděli, protože oni měli volno v týdnu a my zase jsme, nebo respektive obráceně. My jsme měli volno v týdnu a oni neměli a my jsme neměli volno přes víkend a oni měli a tím jsme se pořád míjeli takže teďka se snažíme to dohnat. Vnoučata jsme viděli třeba 3x, 4x do roka a to jsme vnímali jako určitý dluh. Takže jsme moc rádi, že je tady někdy můžeme mít, někdy za nima můžeme jet a že si je víc užijeme. To je krásná životní epizoda. Asi nejenom taková jednotlivá, ale teďka budete mít příležitost, jak říkáte, splácet svým dětem. Pojďme se nyní podívat na ty vaše životní příběhy. Teď jsme to chytli trošku od konce, ale jak to vlastně všechno začalo? Danielo, jak to bylo v tvém životě? Kde začal tvůj životní příběh? No, můj životní příběh začal v Kolíně, kde jsem se narodila, v křesťanské rodině, a kde jsem chodila do církve bratrské, no a kde jsem se vlastně seznamovala s tím, že Bůh existuje, že se k němu máme modlit, že máme číst jeho slovo a tohle všechno vlastně jsem od mládí slýchala a od mládí jsem k tomu byla vedena, jak v tom sboru, tak svými rodiči. No a potom dál prostě jsem měla studia, střední škola, no a nakonec jsem se dostala na vysokou školu, jak jsi říkal, tu textilní, a tam došlo přeci jenom k nějakému životnímu obratu. No a když jsi vyrůstala v křesťanské rodině, byl Bůh pro tebe něco automatického, nebo jak se s tím vypořádávala? Protože něco jiného si prožívala asi v rodině, něco jiného bylo ve škole. V té době to tak bylo. A to je pořád. To je pořád. No, vždycky jsem prostě nepochybovala jsem nikdy o tom, že Bůh existuje. To jako nebyl můj problém. Ale cítila jsem ten rozdíl mezi sebou a svými spolužáky a obzvlášť na té střední škole, na gymnáziu, kde jsem vlastně cítila, že oni se vydávají trochu jiným směrem a že prostě nestačím tomu kolektivu, jo? Že nemám stejné zážitky jako oni a že prostě začínám být jako jiná a musím říct, že to jsem nesla docela těžko. Protože jsem samozřejmě chtěla mít kamarádky a ve sboru zrovna prostě jsem v mládeži nikoho neměla k sobě,
kdo by jako mohl být moje kamarádka. No a to jako byl trošku problém. Takže tam jsem trošičku si říkala, jestli to má cenu být křesťan v té době. No a jak si to vyřešila? No, jako prostě jsem nechala věci plynout. Taky nám hodně pomohlo to, že rodiče nás vždycky na prázdniny přihlásili na hodně táborů docela, i z jiných sborů. A to bylo dobrý, protože tam vlastně byli věřící mládežníci a tam přece jenom člověk byl v nějakém kolektivu, který mu byl bližší. Takže to bylo pro moji víru hodně dobrý. A takže jsem se pak rozhodla v 15 asi tak, že povstanu na evangelizaci ve sboru, když byla evangelizace a tak mě připadalo, jako že tímto tak nějak všechno skončilo a vzhledem k tomu, co jsem četla třeba v Bibli nebo co jsme slyšeli v kázáních nebo i na programech mládežnických, tak mně připadalo, že se tam mluví jako o věcech, které vypadají jako mnohem lépe, než potom, jak to v životě chodí. Jo, že mně připadalo, že to křesťanství je poměrně velká nuda. A co pro tebe bylo potom takovým základním impulzem pro tvůj další duchovní život? Největším nebo nejdůraznějším impulzem bylo to, když jsem přišla do mládeže na vysoké škole, kam mě přivedl můj otec. A já jsem tam viděla lidi, kteří prostě byli úplně nadšení pro Pána Ježíše. Pořád o něm mluvili. Vlastně a přitom nevypadali jako fanatici. Normálně to byli studenti téže vysoké školy jako já. A pořád vlastně mluvili a já jsem viděla, že to je jejich smysl života a že mají takový klid v sobě a takový nadšení a takovou jiskru. A já jsem si říkala, jak je to možný, když někteří uvěřili teprve tam, věří 2 roky, jo, a já jsem věřící odmala a přitom jako mě to nudí. To je nespravedlivý. No. A musím říct, že na vysoké škole jsem si taky i zkusila ten život bez dohledu rodičů, takže jsem navštěvovala akce, které by mi určitě nedoporučili a stýkala jsem se s lidmi, který by mi nedoporučili a měla jsem vztahy, které by mi nedoporučili a to všechno samozřejmě jsem tajila. A na druhou stranu jsem pozorovala zase ty křesťany, se kterými jsem chodila na mládež. Takže a potom, když prostě přeci jenom svědomí a Bůh mě nepustil. Takže Bůh mě dával prostě v tom svědomí mě obvinoval pořád. Duch svatý mě obvinoval, až to skončilo tak, že prostě jsem na koleji po nocích pod peřinou brečela, aby to moje spolubydlící nevěděla, protože jsem si nevěděla rady. No a tenkrát Bůh poslal Jarka, se kterým jsme se znali jenom, nechodili jsme spolu nic, jenom prostě byl v téže mládeži. A Bůh, nic jsem nezamýšlel. Ano, nic nezamýšlel, ale prostě ho poslal, a dal mu Boží slovo pro mě. A to Boží slovo bylo takové, že prostě nejsem šťastná a nebudu šťastná, dokud prostě si svůj život nedám do pořádku. A on to nevěděl, že já brečím po nocích a že nevím, co dál. Protože jsem se nikomu s tím nesvěřovala. No, tak to mě zasáhlo hodně. A co znamenalo dát si svůj život do pořádku? Tak Bůh věděl, že mám ty výčitky. Výčitky svědomí a že do pořádku znamená, že prostě přestanu žít tím bezbožným životem, kterým jsem tam jako žila a že prostě se začnu zajímat o to, co on ode mě chce. A to bylo tvoje první setkání s Jarkem? Osobní, takový první, no. Ale jinak jako na té mládeži jsme se setkali hned, že jo, co jsem začala Vídali jsme se v mládeži Vídali každý. jsme se.
každý pátek a tak já jsem tam se bavil s hodně lidma, děvčaty, kluky. To byla úžasná mládež, že tam vlastně kluci a děvčata měli takový čistý vztahy. Tak proto jsem dodal, že jsem tím nic nemyslel, že opravdu o tom nebylo ani, že by se mi nějak líbila, nebo to jsem prostě měl jako na zadním hořáku, jak se říká. Ale viděl jsem, že je smutná, tak jsem za ním šel. Možná bys mohl říct, jak vlastně tě Bůh k tomu přemluvil. Povídej. A co přesně myslíš? No, protože to nebylo tak, že by Bůh dal slovo a Jarek hned šel. Protože on prostě nechtěl jít. Nechtěl za mnou jít, protože oni přede mnou tajili, že existuje nějaké naplnění duchem, protože věděli, že můj otec tomu nefandí a báli se tenkrát, aby se to jako neprolátlo, aby neměli potíže od církevního tajemníka. Takže nikdo vlastně mi nic nechtěl říct a Jarek to slovo dostával asi 3krát, ho Bůh takhle upozornil, že má za mnou jít a on prostě teprve po 3. a to si ještě dal podmínku, že půjde v pondělí, kdy jsem chodila do juda a musím být doma na té koleji. Jo? A on věděl, že vlastně bych tam neměla být. No jenže mě zrovna nějak nebylo dobře a zůstala jsem doma. A on přišel. Co ti proběhlo hlavou? Teďka myslím vzhledem k Jarkovi, když teda takhle poprvé za tebou osobně přišel. Vůbec nic. Vůbec nic? Ne. To já jsem byla naprosto pohlcena tím, co by Bůh řekl, že to bylo osobně mě a taky jsem naprosto přemýšlela jenom o tom, co teda budu dělat. Vůbec jinak, on byl jenom jako posel a vůbec jsem ho jako neregistrovala jako muže nebo nějakýho vůbec. A on mě taky ne. No Jarku, ty jsi ale byl z nějakého jiného města, ne? Než Liberce. Ano, jak jsem ses tam dostal? Z východních Čech pocházel. Já jsem se tam dostal tak, že jsem vlastně vystudoval oděvní průmyslovku v Prostějově a pak tam celkem vedla přímá cesta. Textilní Vysoká na to navazovala, takže tak jsem se dostal na Vysokou a jinak já jsem vlastně se k Pánu obrátil až taky na vysoké škole v 1. ročníku. Vyrůstal jsem v křesťanské rodině, měl jsem výborné rodiče, chodili s námi do sboru, do besídky, večer jsme vždycky četli z písma a byla to taková jako pěkná evangelická rodina. A tím chci říct, že vlastně si nevzpomínám ani v rodině, ani ve sboru, že bych někdy slyšel, že je potřeba se osobně rozhodnout přijmout Ježíše jako svého Pána. To tak nějak mezi těmi evangelíky nebylo, nebo já jsem na to nenarazil. Takže jsem jako věřil taky. Samozřejmě v Boha nikdy jsem neměl žádnou pochybnost, že by Bůh neexistoval. Ale vzpomínám si na jeden moment, to bylo někdy kolem maturity, když jsem buď před, nebo když jsem odmaturoval a chystal jsem se právě na tu vysokou. A tak jsem si jako plánoval, jak si zařídím svůj život a vystuduju a budu inženýr. A vím, že mi tenkrát přišla myšlenka na Boha a že jsem si přímo jakoby sám sobě formuloval, jsem si řekl, no, tak víra ta je dobrá pro ty starý lidi, kteří už tak moc nemůžou, nebo pro postižený, který jako hledají nějakou oporu, ale to prostě já si to zvládnu a já si ten život zařídím. A v tom nebyla vůbec žádná pochybnost, že by Bůh nebyl. Ale já ho prostě nepotřebuju. Na tenhle moment si úplně přesně vzpomínám, protože potom, když jsem přišel na Vysokou a dostal jsem se do mládeže, byla to tenkrát Jednota bratrská, tam byli Votrubcovi manželé, skvělí lidé, kteří otevřeli svůj dům, svoji rodinu, svoji domácnost přímo mladým lidem, tam jsme chodili a to bylo právě to, že tenkrát přeci jenom ještě to byly 70. léta, to znamená normalizace ještě doznívala,
takže státní bezpečnost šla a nasazovala různý špehy a bylo velmi snadné přijít o státní souhlas, který tehdy duchovní museli dostávat. Takže proto to bylo to, co říká Daniela, že jsme jako byli opatrní, když přišel někdo nový, tak aby toho moc jako nevěděl a nevypovídal. Ale to bylo přesně atmosféra opravdu srdečné lásky, přijetí. A jestli teda mám pokračovat, tak Pokračuj. tam vlastně jsem tam chodil, teď přišly zkoušky na podzim, první, to znamená první takový stresy a teďko já jsem viděl, že ti mládežníci, byla tam většina studentů, takže jsou takový pořád radostný a pohoda všecko a modlí se a prostě se za zkoušku modlí a když ji neudělají, tak prostě chválej Pána. Přičemž já jsem z toho měl plný stres vždycky. A já jsem si říkal, jak to, že oni takhle prostě mají takový život. Vždyť já jsem taky křesťan. Pardon. Já prostě nemluvím sprostě, jo, nedělám nic zlýho, nekradu. Jsem taky křesťan. Jak to, že oni mají takový pěkný život, který jsem mi záviděl. A já ne. Takže to byly otázky, které jsem si kladl. Takže jsem potom šel za jedním bratrem, který tam tu mládež tak trochu vedl a říkám mu, jako co v tom je? Vždyť já jsem prostě věřící, jak to, že je mezi námi takový rozdíl. A on mi začal říkat o tom, že jsem hříšný, Bůh, že je svatý, nesnáší hřích, obětoval svého syna, Ježíš šel na kříž, zemřel, prolil svou krev a já na ní koukám a říkám, jako tohle všecko já znám, co mi říkáš? To bych ti mohl jako z fleku zopakovat. Ale pro mě to nic neznamená, pro mě jsou to slova, co to jako znamená? Zemřel za mě, prolil krev. Jo, pro mě to byly úplně naprostý fráze. Já jsem říkal, to já slyším od malička. Takže to taky znám, tak jako taky. A on byl z toho nešťastný. Snažil se mi to chvíli vysvětlit a pak říká, víš co, tak se jde modlit. Chceš prostě se obrátit k Bohu, chceš být smířen s Bohem. Já jsem říkal, to chci, jestli to je ono, tak to chci. Tak jsme se modlili, on mi řekl vlastně ta slova klasická, kdy jsem vyznal svoje hříchy, přijal jsem Pána Ježíše za svého Pána. Takže jo, zopakoval jsem, řekli jsme amen a já na něj koukám, říkám, tak jako co? Nic se nestalo. Žádný hřmění, žádný nic se nestalo. No a on se na mě jak podíval a usmál se a říká, počkej, teď si uzavřel s Bohem smlouvu, dal si mu svůj život, přijde změna. No a musím říct, že skutečně nejpozději do týdne, tak jsem najednou viděl, že se něco změnilo. A to asi nejmarkantnější, co jsem na první pohled viděl, že ke mně začala Bible mluvit. Předtím jsem čet Biblii a byly to takový nějaký texty, když řeknu, nebo příběhy. A teď najednou to začalo, najednou jsem viděl, že to je něco pro mě, že tam vlastně je něco, co jednak ke mně mluví, že mi to něco říká. A to byla nejmarkantnější změna, že Bible pro mě začala být živá kniha po tom, co jsem se rozhodl pro Pána Ježíše. Takže takhle nějak jsem začal. No, já bych doplnila ještě tu druhou věc. Podle mě to taky má zaznít, že mu přestali chutnat cigarety, protože Jarek kouřil v té době. No, přestal jsem kouřit. No, to je dost. Ale samo, žádná odvykačka. No, prostě najednou mu to přestalo chutnat. On měl jednu Ameriku, to vykládal, že si říkal, tak ještě tu, tak řekni. Já to řeknu, no to bylo, že jo, taky jsme kouřili s klukama a tak. A tenkrát, to je opravdu tohle pořád pro pamětníky, jo. Tenkrát byly nějaký startky bez filtru a Sparty, ty měli filtr, to bylo jako top ve tvrdých krabičkách. A taky byly americké značky cigaret. A ty se prodávaly v trafice, protože byly drahý, stály 20 korun, tak se prodávaly jednotlivě.
Za korunu si mohl člověk koupit v trafice 1 cigaretu, to bylo prostě to vzácný. No a tak já už, když jsem už byl na té vysoké a chodil jsem do mládeže, tak už jsem moc tomu kouření nedával, ale jednou prostě mi nějaký kamarád jako čoudil, nabít mě prostě Ameriku. Tak to je to jako, tak to jsem si teda vzal, že si ji vykouřím někdy jako požitek. No a pak, když jsem teda šel na chodbu si ji zapálit, tak najednou to bylo tak hnusný, že jsem prostě ji uhasil a od té doby jsem neměl ani chuť na cigaretu, ani sebemenší, úplně opravdu jsem jako byl z toho vyléčený, ale jako lusknutím prstku. Tak to je nádherný svědectví o proměně života. Byli jste v té době na vysoké škole, připravovali jste se na dráhu inženýrů a už v té době jste přemýšleli o tom, že by to mohlo být jinak? No já když jsem se obrátil, vlastně vydal jsem svůj život Pánu, tak asi tak do půl roku, tak jsem opravdu prožíval silnou touhu Pánu sloužit a tenkrát jsem vnímal, že vlastně jediný způsob, jak můžu opravdu celé sloužit, je jít na dráhu kazatele. Protože i to bylo tenkrát velice sešněrované režimem, že jo, režim povoloval vůbec duchovním, dával souhlas, jestli můžou být a bylo velmi snadné o něj přijít. A tenkrát nebylo, jako dnes je spousta různých služeb, neziskovek, které mohou sloužit křesťansky, přednášky, různé semináře, když to tenkrát bylo jediné místo církev, kde se dalo mluvit o víře, o Bohu. A církev nesměla na veřejnost, bylo to všechno zatlačené do podzemí. A já jsem prožil takové opravdu povolání, že chci Bohu sloužit, že inženýrů je spousta, kteří budou posunovat náš textilní průmysl dopředu, nebo oděvní, takových bude vždycky dost, ale kazatelů byl zoufalý nedostatek. Nebyli, chyběli, byly prázdné sbory, ono ani dneska jich není nějak moc. A tak jsem prožil povolání do služby, zkoušel jsem se přehlásit na teologickou fakultu, ale to okamžitě bylo zamítnutý, to vůbec nepřicházelo v úvahu, že by to státní bezpečnost povolila. Takže jsem šel za rodičema a rodiče tenkrát řekli velmi skvělou věc, za kterou si jich vážím. Oni mě řekli, když budeš chtít studovat teologii, my tě budeme podporovat. Jako chceme, aby si šel i touhle cestou, máme z toho radost, ale doporučujem ti, abys nejdřív dodělal to, co jsi začal. Dodělej si tuhle školu, ať máš nějaké povolání, nějakou práci a potom můžeš jít a sloužit Pánu. A tím trošičku jakoby zabrzdili takový to moje teď honem chci pryč. A za to jsem jim vděčný, to bylo určitě hodně správné, protože kdykoliv jsem potom se ocitl v nějakých životních situacích na křižovatkách, tak jsem věděl, že nejsem závislý na tom, abych byl zaměstnanec církve. Já jsem věděl, že se uživím a že vždycky znovu jsem se rozhodoval, ne, chci sloužit Pánu. Takže jsem na té škole vydržel až do konce. To studoval. Já jsem to měl celkem jasné, že až skončím, takže se přihlásím na teologii a že chci dělat kazatele, chci sloužit jako duchovní. A když jsme začali spolu chodit, po asi 3/4 roku po seznámení jsme teda jako vlastně v květnu, že jo, Daniela tam přišla v říjnu, takže pak nějak se to odehrálo, že jsme si řekli, že to vidíme na věky, že spolu... Já to pak doplním. No. A takže já jsem jako byl rozhodnutý, ale to byl zajímavý moment, že já jsem nevěděl, jaký to říct. Protože jsem se bál, že jestli to přijme vůbec. Protože mi bylo jasný, že to musíme mít stejné nasměrování, že to musí chtít taky. A já jsem viděl, ale že já jistě chci, že prostě že to je pro mě důležitější, než s ní chodit, než ten vztah, bylo pro mě důležitější sloužit Pánu. Ale zároveň jsem to měl jako jistý od Pána, že to je ona. Takže to jsem měl takové období, kdy jsem, jak bych jí to řekl, nechtěl jsem o ní přijít a bál jsem se, kdyby to nepřijala, tu moji službu, protože tenkrát, ještě samozřejmě zase pro nepamětníky dodám, že tenkrát to bylo
takové ostrakizované povolání duchovní, byli placeni státem, měli poloviční nebo třetinový plat, žádnou vlastně, nebyla to žádná prestiž, každý vlastně spíš jakoby v té společnosti komunistické, tak to byli takový pohrdaní nebo vysmívaní lidé často. Tak jsem si říkal, jak ona tohle to přijme. No a pak nastal takový pěkný moment, že když jsem se odhodlal, řekl jsem, hele víš, ale nějak jsme se bavili o budoucnosti, já jsem říkal, no jak to vidíš, hele já tak nějak cítím opravdu povolání jako jít do služby duchovního, být kazatelem. Jak bys to viděla? Ona řekla, vždycky jsem si přála být manželkou kazatele. Já jsem si neměl jsem slov prostě na tohle. No a k tomu došlo tak, že jak jsem se obrátila na té evangelizaci, tak aniž by se jako něco viditelně stalo, tak Bůh mě vzal za slovo. Ačkoliv věděl, že prostě potom třeba selžu nebo že to prostě nebude úplně tak, jako, jak by si přál, tak stejně už mě vzal za slovo a už prostě se mnou jednal, protože se mi stala jedna taková věc, kterou si do dneška pamatuju hodně jako živě, protože Bůh chce, abych si to prostě pamatovala. Že jsem stála v Kutný Hoře ve vestibulu toho sboru, kde byla nástěnka s nějakýma prostě akcema a takové věci. Já jsem tam stála, jen tak jsem si to prostě z dlouhé chvíle, ne, že by mě to zajímalo, že jo, v 15, tak jsem si to jen tak z dlouhé chvíle prohlížela. A v tu chvíli, jako skoro jako se mi zdálo, jako když slyším hlas, ale určitě to bylo hlavně v mé hlavě, že prostě jednou budeš manželkou kazatele. Já jsem na to jako se otočila, myslela jsem si, že mi to někdo řekl. Nikdy nikdo nestál. A si říká, co to je za blbost, takovou blbosti mě napadají, jo. Ale bylo to takový, že jsem na to jako nemohla zapomenout, protože když Bůh něco řekne, tak prostě se to člověku vrije už na dosmrti jako do hlavy. No a já jsem to odsunula. Ne, že bych na to zapomněla, ale odsunula jsem to. A když potom v tom Liberci jsem se opravdu znovu zrodila, tak jsem neměla žádný jiný větší přání, než sloužit Bohu. A řekla jsem, prostě nechci žádný vztahy, kluci jsou mi úplně ukradený, jo? Já budu sloužit Bohu a jenom Bohu a prostě nic jiného. A vzpomněla jsem si na tohleto, co vlastně, a tam jsem identifikovala, že to vlastně byl Boží hlas. Takže já jsem to měla v sobě uloženo, ale nerozhlížela jsem se po žádných chlapcích, prostě jsme žili tam jako bratři a sestry v té mládeži a to bylo opravdu tak čisté, vztahově tak čisté. To jsem nikde, pak už nikdy jinde nezažila, tolik čistoty v těch vztazích a tolik lásky, takže prostě mně tam nic nechybělo. Jo? A dokázala jsi představit, co přijde? Vůbec. Jak to bude vypadat jako manželka kazatele? Ne, vůbec. Já jsem jako si na to jenom vzpomněla, ale jako neřekla jsem, tak teďka mi to ukaž, jak to bude, nebo abych na tom nějak lpěla, to vůbec ne, protože my jsme tam měli služby dost, takže jako jsme se spíš soustředovali tam na službu v tom sboru, když jsme chodili po návštěvách, zpívali jsme, svědčili jsme na každém kroku svým spolužákům, my jsme vlastně neustále mluvili o Bohu, pořád, jo. Jsme si u oběda sedli a mluvili jsme o tom, co Bůh dělá, jak je úžasný. Šli jsme prostě na kolej, furt jsme mluvili, furt. Jo, takže my jsme byli, jakoby naše mysl pořád jakoby tím zaujata. Myslím si, že to bylo tím, že jak jsme byli naplněni duchem, takže i jsme dostali proroctví o tom, že tam bude probuzení, což se potom stalo, jo, v nějakých dalších 90. letech. Takže to jsme věděli už předtím, z toho slova. Takže a další slova všelijaký jsme tam dostali, který se naplnili. Takže my jsme tím totálně žili a vůbec jsme neměli jako myšlenky na to, abychom si hledali partnery nebo tak. Vůbec. My jsme se maximálně za to modlili, ať nám je Bůh najde. Ale že my je budeme hledat, to ani náhodou. No a přesto to ve vašem případě skončilo svatbou. Ano, to jo. A kdy k tomu došlo vlastně? No to bylo tak, že my jsme vlastně chodili na tyhle modlitebky a tak a mě najednou se začal Jarek líbit.
A já jsem se toho strašně lekla. Já jsem si myslela, že zase upadám do hříchu a odsunovala jsem to. Říkala jsem, Bože, pomoz mi, vysvoboď mě z toho, jo, já tohle nechci. No a takže jsem se snažila se mu vyhýbat a on to poznal, že se mu vyhýbám a zcela logicky se zeptal, proč se mu vyhýbám. A já jsem se mu svěřila s tím, že Já nic prostě netuším. mám prostě tenhle problém, že vlastně se mi líbí a že to nechci prostě narušovat, že to považuji za negativum a že teda jako prostě si chci pomoct z toho, aby to nebylo. A on na to řekl, no a co, když to je Boží vůle? Já, a cože? Jako, že by to mohla být Boží vůle? To mě totiž ani ve snu nenapadlo, že by to mohla být Boží vůle. A Jarek řekl, tak já mám takový návrh, že bychom se týden za to modlili. No tak jsme se za to týden modlili. No a já prostě, jak jsem se za to modlila, tak už hned, jak jsem začala, tak jsem cítila, že mě Bůh říká, že ano. Říkají, tohle možný. Jakože jo. Říkám, tyjo, tak to by nebylo špatný. No a potom, když jsme se sešli teda za týden, jednou večer takhle, a že si řekneme výsledky našich modliteb, tak já jsem říkala, tak Jarek ne, že by řekl první, tak řekl, tak co? Jako nejdřív, že já musím říct. Tak říká, no, já jsem se to modlila. A mně to připadá, že jo. Že jako Bůh říká, že jo. A Jarek říká, no, tak já už to vím 3 měsíce. No, možná ne 3 měsíce. Možná míň. Tak měsíc. A už jsem to věděl, no. Už dávno. A teď řekni, jak to bylo u tebe. No, jak to bylo u tebe, Jarku? No, u mě to taky přišlo, tak já jsem nehledal žádný vztah a prostě jsem za to modlil, ale já jsem se za to modlil už vlastně od té chvíle, co jsem se obrátil. Jako všeobecně. Tak jsem se modlil za svou budoucí manželku, za to, abychom mohli Pánu sloužit a tak nějak jsem měl v tom úplně žádný stres, protože jsem si uvědomil, že říkám si vlastně Bohu, na té mojí manželce záleží víc než mě. Že pokud on chce, abychom byli pár, který mu slouží, který pro něj pracuje, tak to je vlastně jeho biznis, aby to zařídil. Jo? Jako, můžu to nechat klidně v jeho rukou. Takže jsem v tom měl jakoby pokoj a předkládal jsem to Pánu, nějak jsem se intenzivně nemodlil, když jsem si vzpomněl, jsem říkal, Pane, a tu manželku nějakou, abychom sloužili. A potom vlastně po čase, a to bylo taky až někdy po několika měsících, co jsme chodili do mládeže, čili nebyla to úplně láska na první pohled, Daniela se mi začala líbit, sympatická, viděl jsem, že můžeme spolu sloužit, ale tomu vlastně ještě předcházelo moment. Já vlastně ještě musím skočit do té doby, kdy ona žila takovým životem jako napůl světským, kdy chodila tam na různý mejdany a s nějakým klukem a v mládeži se občas ukázala. Tak to vlastně bylo v téhleté době. Pila jsem pivo, chutnalo mi to. No, v téhleté době vlastně se musím vrátit ještě. Možná to bylo ty 3 měsíce. Že jsem prožil takový, jako se říká, aha, moment, Bůh prostě ke mně promluvil. Šel jsem po ulici z mládeže. Večer, na kolej. Jako do dneška vím přesně, kde to... Jo, můžem ti ukázat to místo. To místo můžu ukázat. Jdu a najednou slyším hlas, jo. Tak nějak se mi promítal z mládeže, že jo, ty lidi a co kdo říkal, jaký měl slovo a tak. A přišla mi na mysl Daniela a najednou jsem slyšel hlas, to je ona. Přesně na tom místě, který si pamatuješ. No jako to si pamatuju. A to je ona. A já jako co? Jsem se otáčel, úplně jsem to fyzicky slyšel, ale pravděpodobně to taky nebylo, že by akusticky. A já jsem říkal, Pane, ne. To ani náhodou tuhle. Jsem říkal, teď podívej se, já chci manželku, se kterou ti budu moc sloužit a která je pro tebe zapálená, ona zase tomu tak moc nedává a tak dále, tak dále. A ještě jsem navíc v tu dobu chodila úplně s někým jiným. A jo? tak jsem říkal prostě, Pane, jako jestli to jako je od tebe, tak
uvidíme, ale to musí se změnit. To ona se musí prostě změnit, aby to byla A manželka, dal si podmínky. kterou opravdu se kterou ti budu moci sloužit. No a říkal jsem, tak to je jasný, tak je potřeba, aby se obrátila, aby se znovu zrodila, aby přestala chodit s tím klukem a s tím druhým taky. A aby prostě aby si opravdu ji proměnil. A úplně jsem to nechal, v podstatě jsem na to zapomněl. No a když se potom staly všechny ty události v jejím životě, že se rozhodla celé pro Pána a přišla s tímhletím, tak já jsem říkal, no tak jako pojďme se za to modlit, ale už jsem viděl, že ty změny nastaly a že to teda bude ona. A to jsme spolu ale nezačali hned chodit. To bylo asi někdy v únoru, tohle se stalo. A my jsme se dohodli, že spolu nebudeme chodit, abychom prostě nenarušovali nějakým chozením to společenství a tu mládež, protože pro nás to bylo oba dva nesmírně cenná věc. To, že prostě ty vztahy tam byly takový jako otevřený, čistý a pěkný. A dohodli jsme se, že ať to řekne Bůh, kdy máme spolu začít chodit. Jo, takže čas od času jsme šli, že jsme třeba mě Jarek doprovodil na tu kolej, takže jsme si povídali, ale to bylo všecko ahoj, ahoj a šli jsme zase každý po svým. Ale věděli jsme to, že teda Bůh chce, abychom byli spolu a že jsme to my dva, ale ještě jsme spolu nechodili. No a potom jednou takhle jsme se taky sešli, že si popovídáme, už to bylo v noci a dostali jsme slovo, že od teď už máme začít chodit. Já vím, že to je takový zvláštní. Na hřbitově. No, na hřbitově, protože tam byl klid, takže jsme chodili často na hřbitov. Tam nebyli lidi. No. Ale ještě k té mládeži, protože jsme nějak věděli, nebo že to často dokáže narušit, tak jsme se dohodli, že se nebudeme držet za ruce, že spolu nebudeme si vedle sebe sedat, jo? Nebudeme prostě ten vztah jakoby dávat veřejně najevo, aby prostě ta mládež nebyla tím narušená, protože to okamžitě ty dva, když se sobě věnujou, tak to je špatný. Takže jsme takhle nějak to pojali, že pro nás byla důležitá ta služba v mládeži a ta mládež samotná, víc než naše chození. No ale když jste spolu začali chodit, tak jak dlouho jste pak spolu chodili? 3 roky. 3,5? 3,5 roku, no. Zhruba 3,5 roku. Prostě než Jarek udělal školu, protože pak už jsme se vzali, protože bych musela jezdit za ním a za rodičema, už by to nešlo, takže jsme se vzali. Já jsem ještě měla rok školy před sebou. A když jste se vzali, tak potom, Jarku, ty jsi už nastoupil někam do služby, nebo jak to bylo? Ta doba byla taková, že kdybych byl nastoupil někam do fabriky, tak mě nepustějí, už bych nedostal souhlas. Jo, tenkrát vlastně nemít zaměstnání, tak byl málem trestný čin, nebo jak, že jo, tenkrát to bylo příživnictví. Každý musel mít v občance razítko, takže jsem viděl, že bych se už z toho průmyslu nedostal a měl jsem pořád v sobě tu touhu sloužit Pánu, takže abych mohl studovat teologii, tak jsem nastoupil v ústředí církve jako sekretářka a abych tam dělal takovýto prostě množiny na cyklostylu a zalepoval obálky a dělal takové věci. A podal jsem si přihlášku na teologii, jenomže oni ji odmítli. Tenkrát prostě, když se přihlásili lidi na teologii, tak ten seznam šel první na KSČ nebo státní bezpečnost, která to vyškrtala, která řekla, kdo nemůže studovat. Jo. Šmahem povolovali děti z farářských rodin, pak řekli, ty už jsou zkažený, ty můžou studovat, ale jinak moc ne, takže tam mě nevzali na teologii. No, takže já jsem pracoval v tom ústředí, ale protože v té době byly velmi přátelské, blízké vztahy mezi církvemi, takže jsme se znali i ti lidé z církve se znali s těmi profesory z fakulty a byl jsem v Praze ve sboru, tak tam ti profesoři na biblický chodili, takže jsme se znali. Takže jsem se domluvil, že jsem chodil na přednášky na té Komenského evangelické teologické fakultě tenkrát, že jsem tam vlastně jakoby od prváku nastoupil v uvozovkách, to znamená chodil jsem na přednášky, cvičení, všechno jsem absolvoval, ale jakoby na tajňačku, poslední lavici. Nebyl jsem student, ale oni mě tam všichni tolerovali. Myslím, že tenkrát to byla od nich i docela trošku statečná věc, protože by z toho měli potíže, kdyby
se ukázalo, že tam chodí nějaký černý student. No. Takže takhle jsem tam chodil, vlastně 2 roky jsem absolvoval toho studia, no a tu práci jsem dělal po odpolednách. A potom? Po těch 2 letech? Pak byla vojna. Po těch 2 letech jsem šel na vojnu na rok. A když do jsem Brna, nebo nejdřív Náměšť a potom pak, Brno. Pak jsem byl i v Brně nějaký měsíc. A když jsem se vrátil z vojny, tak, protože já jsem měl posudek i z vojny, že jo, na vojnu jsem měl posudek, že čtu Bibli a že o ní chci každému říkat a že chci vyprávět. To ti tam napsali? No to bylo totiž tak, to ten bratr, můj šéf, když mu přišel dotazník z vojenské správy, aby na mě napsal posudek, tak za mnou přišel a říkal, hele, já nevím, co tam mám napsat, napiš si to. Tak já jsem mu říkal, tak pojďme tam napsat tohle, nějaké takové jasné slovo, jasné svědectví, třeba mě nevemou, naivně. No takže on mi tam napsal tohleto, že teda jako čtu Bibli a že věřím a že chci každému povídat o Ježíši. Takže na té vojně jsem byl hned od začátku jasný, profláklej, zaražený postup, prostě nejnižší příčky, ale to mi moc nevadilo celkem. A když jsem se vrátil z vojny, tak jsem znova podal přihlášku na teologii a to už mi povolili. Už zřejmě došli k závěru, že už jsem nenapravitelný a že si nedám říct. Takže jsem byl přijatý na teologickou fakultu. Takže jsem tam šel, složil jsem zkoušky za první 2 roky, které jsem vlastně měl jakoby nastudovaný a nastoupil jsem rovnou do 3. No a když už jsem teda měl povolené to studium, tak jsem dostal státní souhlas k tomu, abych šel sloužit na sbor. A když jsem šel sloužit na sbor, tak už vlastně potom nebylo žádný překážek v mém studiu. Přešel jsem na dálkový studium a ono to pak trvalo ještě asi 6 let, než jsem to dálkový studium dokončil a nakonec jsem teda absolvoval a měl jsem promoci a protože mezi tím byla revoluce, tak jsem vlastně byl první student teologie, který byl promován na Univerzitě Karlově evangelické fakultě. Předtím to nebyla součást univerzity. Takže takhle jsem to doškrábal. A mezi tím už se vám narodili děti? Ano. Vlastně na konci vojny, tak už jsem čekala Markétu a potom se nám naskytla možnost být v bytě v Hájích na Jižním Městě a to byl pěkný byt 4pokojový, takže to bylo. Sice to bylo daleko do centra, pravda, ale zase na druhou stranu opravdu jako jsme tam měli prostor, takže tam se nám narodili 2 děti. A Jarek jezdil do Ujkovic, což je tady kousek od Boleslavy, do takového malého sborečku, kde nepřicházelo v úvahu, abychom se tam stěhovali, protože tam byly 2 místnosti, které obývala vdova po předchozím kazateli, takže tam se o těch pár lidí staral. No a potom už dostal souhlas na Moravu. Do Ujkovic jsem dojížděl na babetě pro pamětníky. Mladší, ať si vygooglí, to byl moped. Z Prahy na babetě jsem dojížděl, to bylo takové dobrodružné. V 85. jsme se přestěhovali do Holešovy na Moravě a tam se nám potom narodili další 2 děti. No a Daniel, jaký to pro tebe bylo? Jako manželka kazatele, část té doby bylo ještě před revolucí, něco těsně po revoluci, taková hektická doba, kdy se všechno mění. A ještě z tvýho vyprávění taky vím, že v tvé původní rodině to nebylo jednoduchý a že jsi neměla úplně ideální vzorce jednání svých rodičů. Jak se ti podařilo to změnit ve své rodině, tak abyste prostě mohli fungovat tak, aby vám to dělalo radost? No, my když jsme s Jarkem spolu začali chodit, tak jsme probírali doširoka všechny možné prostě otázky. Takže počet dětí, proč tolik a kvůli čemu tolik, anebo je to málo, hodně. A dodrželi jste to? Dodrželi naprosto. My jsme to úplně změnili. No, jestli můžu jenom do toho vstoupit takovou technickou pro ty mladé rodiny, třeba se to bude hodit někomu, že opravdu ideální počet jsou 4 děti. To jsme i slyšeli profesor Matějček tehdy, on říkal vždycky, když je jedináček, to je málo.
2 se spolu prostě hádají. Vždycky jsou 2 proti 1. A to znám já ze své rodiny, jsem měl 2 bráchy. Ale ideální 4, protože tam prostě se vytvářejí koalice, tam jsou buď děvčata proti klukům, nebo starší a nejmladší proti těm prostředním, nebo je tam prostě taková možnost, že se vždycky najde ten druhý parťák a ty děti si vždycky spolu nějak hrajou. Takže my jsme nakonec se usnesli na těch 4 a musím říct, že se nám to 100% osvědčilo, že ty 4 byly fajn. Tím samozřejmě ne každý do toho jde a někdo má víc, to neříkám jako nějaké dogma, ale nám to takhle fajn fungovalo. No. A taky mimo jiné jsme se bavili o fungování mezi manželi. Hodně jsme si o tom četli z Bible a hodně jsme o tom uvažovali, jak Bůh to prostě vidí. A i když jsme měli oba 2 křesťanské zázemí, tak jsme na tom nebyli stejně. Prostě moji rodiče to manželství, to jsem prostě viděla, to bylo bez pochyb, prostě to nezvládali tak, jak by člověk čekal od křesťanského manželství. A můj tatínek byl dost výbušné povahy a tak prostě to se to odráželo v té naší rodině a proto jedna z věcí, kterou jsme taky s Jarkem si ujasňovali, že jsme prostě řekli Bohu, my chceme být příkladem. My chceme být příkladem nejenom pro své děti, ale příkladem jakoby pro křesťany jako celkově. Protože se nám zdálo, že hodně křesťanských manželství, já jsem to teda vnímala, že jsou mezi nimi jako problémy a že to vypadalo, jako kdyby ta víra neměla žádný vliv na to, jak oni žijou. Jo? Jako kdyby ve skutečnosti kolikrát nevěřící manželé se měli víc rádi a měli větší k sobě úctu, než prostě ty křesťanští manželé. A my jsme říkali, teď to je prostě urážka Boha. To přece takhle nechcem. A protože jsme byli pro Boha nadšený strašně a chtěli jsme mu sloužit, tak jsme vždycky říkali, to není možné, aby tohle byla konečná. Aby takhle to prostě v tom manželství prostě nutně muselo být. Jo, že to prostě jinak nejde, protože prostě takový je život a my jsme lidi, je hříšný, tak to prostě bude vždycky takhle jako a to, jestli věříš nebo ne, tak nemá význam ve skutečnosti. A my jsme říkali, má to význam, musí to mít obrovský význam, když Bůh přirovnává v Bibli Krista a církev jako manžel a manželka. To musí mít obrovský význam. A tak jsme říkali, tohle tajemství chceme, aby se na nás ukázalo. Aby prostě to Bůh na nás zjevil, aby si to nás k tomu použil, aby lidi měli víru a naději, že Bůh to prostě dokáže s křesťany jinak. Jo? Že to může být jinak. A tohle bylo naše motto v tomhle smyslu. Takže proto, když i byly těžké chvíle, kdy jsem prostě měla malý děti, že jo, Jarek prostě byl někde na skupince, já jsem nemohla jet, protože jsem musela zůstat doma. A cítila jsem se osaměle, tak ta touha Bohu sloužit, tak vždycky jako jsem si říkala, ano, teď já sloužím tímhle způsobem, že prostě vychovávám děti, že udržuju prostě ten rodinný krb a že prostě se snažím, aby Jarek měl zázemí a mohl prostě on sloužit, jako napřímo. A já prostě sloužím nepřímo, ale taky sloužím. Takže to mě vždycky pomohlo. Pomohlo mě v manželství vždycky hrozně moc to, že jsme věděli na beton, že nás Bůh dal dohromady. To jsme teda věděli jako betonově. A věděli jsme, že kdybychom prostě šli jakoukoliv jinou cestou, takže prostě nějaký rozvod nebo nějaký nesouhlad v manželství trvalej. Neříkám, že jsme neměli problémy, měli jsme problémy taky, ale trvalej nesouhlad, že nepřicházel absolutně v úvahu. Nepřinášela do tvýho vnímání a do tvýho přemýšlení o vašem manželství ta zkušenost z dětství, takovou obavu, třeba i z Jarka, co se z něho vyklube? No, já jsem věděla, že Jarek taky má svým způsobem výbušnou povahu. Jo. To jako je bezesporu. A já ji mám svým způsobem taky. Jo. Takže
to, že nás Bůh dal dohromady, tak kdybychom nebyli naplněni duchem a proměnění, tak bychom se 100% rozvedli. Jo? Protože bychom spolu prostě nakonec nevydrželi. Ale Bůh nás fakt proměnil. Jo? Že prostě naše srdce, které bylo víceméně stvrdlý, tak nám vyměnil za to masitý. A to znamená, že prostě jsme měli svědomí a že prostě to svědomí nám nedalo. Jo? A my jsme se Boha nechtěli pustit za žádnou cenu, protože jsme tušili, nebo věděli jsme to, že pokud se ho spustíme té jeho ruky, kterou nám nabídnul, takže prostě to nedáme ten život. Jo? Že budeme mít mnohem větší problémy. A takže tohle všechno přispělo k tomu, že jsme viděli, že Bůh nás proměnil, že to prostě jeho tmelení v tom manželství, takže to funguje, takže v tomhle smyslu ne, to jsem neměla strach. Já jsem vždycky, když prostě byl nějaký nesoulad, nebo když jsem prostě jakoby něco bylo významnějšího, což jsme párkrát za život měli, nějaký významnější rozpor, tak prostě jsem šla za Bohem, naučila jsem se to a že jsem řekla, tak vidíš, teď dal jsi mě ho a koukej se, co dělá. Jo? A tam vždycky se stačilo počkat pár dní a bylo vymalováno. Jarku, co se v tobě odehrávalo během těch pár dní? No, já jsem vždycky říkal, že chceme mít ideální manželství. Což v podstatě se nám spějeme k tomu docela. A hrozně důležitý bylo poznání, vůbec nevím, jako kdy to přišlo, ale poznání, že to neznamená, že se nikdy nepohádáme, že vždycky budeme spolu souhlasit, že vždycky budeme mít stejný názor. Že to vůbec ne, že to je normální, že se na věci díváme jinak, potřebujeme si přestříbit, ale to, co je důležité, je, abychom ty konflikty, které máme, uměli řešit. Abychom prostě o nich mluvili. Druhá taková zásada známá biblická je, než zapadne slunce. To znamená, jsme usilovali, abychom se před spaním vždycky smířili. A k tomu jsme vymysleli takový termín, že jsme ty věci dávali k ledu. Že jsme to nepořešili, o co jsme se přeli, nepodařilo se nám to nějak vyřešit, abychom se dohodli co a jak. A řekli jsme, dáme to k ledu a smíříme se. Máme se rádi, jdeme spolu dál. Takže to byl takový princip. Samozřejmě přijdou i myšlenky na nějaký rozchod. To jako přijde. I když se mi líbilo jednoho bratra se ptali, jestli někdy přemýšlel o rozvodu. A on říká, o rozvodu nikdy, o vraždě často. Takže tak nějak podobně, že vlastně, když přišla ta myšlenka, že tohle je hrozný, že už to nedá vyřešit, tak vlastně hned v zápětí přišlo ta jistota, že Bůh nás dal dohromady a že pokud bychom se rozešli, bych já se rozešel, tak jdu proti tomu, co Bůh má se mnou za záměr. A to vždycky jako samozřejmě bylo absolutní priorita, takže jsme vždycky našli nějaké řešení, vždycky jsme našli nějakou cestu ven a proto si myslím, že to je ta cesta k ideálnímu manželství. Nejde o to nemít konflikty, nemít spory, ale naučit se o nich mluvit a naučit se je řešit. A musím říct, že opravdu to, co nás udrželo pohromadě vždycky, jako naprosto nezničitelný lepidlo, byla ta jistota, že nás Bůh dal dohromady. Že to byla Boží vůle, Boží záměr, v tom jsme měli jistotu a takže prostě se s tím musíme poprat a jít dál spolu. Což jdeme dál. Dlouhé roky jste sloužili v jednotě bratrské, od služby na jednotlivých sborech až po vedení v církvi. Nakonec jste se však rozešli, protože jste nemohli některé věci akceptovat. Jak to ovlivnilo vaše manželství? Jak jste se s tím vypořádali? 30 let jsme sloužili. Bylo to hodně těžké, bylo to velmi náročné, ale v
posledu to naše manželství upevnilo. Já myslím, že jo, že prostě v tomhle tom je Jarek fakt dobrý, že on prostě, když nabere ten správný směr od Boha, takže prostě ho už od toho nic neodradí. A já jsem samozřejmě měla pochybnosti, jestli jdeme s tou správnou cestou, jestli vůbec někdy ještě budeme jako v nějaké kazatelské službě, protože jsem si nic jako nedovedla představit jinýho a teďka co Bůh teda dělá a teď proč to Bože dopustil a takovýhle ty otázky. Probrečela jsem 3 dny v kuse. To byla emotivně hrozně strašná věc. Ale na druhou stranu Jarek prostě tu důvěru v Pána, on má prostě fakt betonovou a já jsem z toho chytla a potom jsem se vlastně, Bůh mě dal zase slovo, že vlastně vůbec nevím, co přijde a že ať konečně mu důvěřuju, protože přijdou dobré věci, ať prostě to mám jako za jistou věc, že přijdou dobré věci a tak já jsem se toho chytla pevně a skutečně se tak stalo po 8 měsících na pracáku. No, já jsem to taky dostal takové, jako já nevím, jak bych to řekl, jestli prostě myšlenka najednou jasno, že některé lidi se ptali, co teď budeš dělat a tak prostě zkus to u evangelíků, a já jsem najednou měl jasno a říkal jsem, já jsem svůj život nevydal, že budu kazatelem v nějaké církvi. Já jsem svůj život vydal jako službu Bohu. Já chci sloužit Pánu a prostě uvidím, kde on mě chce mít a jako mým životním cílem není být kazatel nebo duchovní. Já prostě chci být Boží služebník. Takže jsem viděl, že nemusím honem schánět nějaký nový místo, anebo kde bych se jakoby upíchl. A to nás převedlo přes takové určité 2 roky turbulencí. A nakonec dneska musím říct, jsem za to vděčný, jsem rád, že jsme odešli. Krásný roky jsme prožili v Litoměřicích. To bylo tak, že vlastně po těch 2 letech za mnou přijeli z Litoměřického sboru a jestli bych chtěl kandidovat na kazatele. Z Litoměřického sboru Bratrské nudy. Baptistů, ano, baptistů. No, tak já jsem říkal, jako pokud jde o křest, tak to já jsem baptista už dávno, protože já jsem vlastně že biblický způsob není polít nějaké dítě a to potom nějak se snažit konfirmovat nebo do té víry dostat, ale že to je, že člověk se má rozhodnout a má vlastně vyjádřit to smrt starého člověka, ponoření, povstávám k novému životu. Tak to jsem už dávno, ještě za služby v Jednotě bratrské, tak jsem měl tohle poznání a byl jsem druhý baptista v Jednotě bratrské, první byl bratr Titěra, po kterém jsem nastoupil ostatně na sbor v Holešově. Byly to nádherné roky, já jsem za ně Pánu vděčný, za ty roky, které jsme byli v Litoměřicích. Kolik let to bylo? 13 let. Nejdéle sloužící kazatel jsem nakonec byl. A pořád jsme tam, srdcem jsme tam. Pořád jsme členy. A teď za týden tam jdu, za 14 dní tam jdu kázat, protože to pořád zůstává náš sbor. Celý váš aktivní život služby se vlastně odehrával v tom, že jste dávali lidem kolem sebe. A někdy to vyvolává možná určité napětí v rámci vlastní rodiny. Jak to všechno vnímali děti? Jak jste se vůbec s těmito tlaky nějak vypořádávali, aby vaše děti to nevzali jako něco negativního a s tím, že jsou rádi, že už jsou z toho pryč a jdou třeba pryč od Boha? Já si myslím, že velký podíl na tom, že ty děti prostě se v té rodině, myslím, cítili dobře, relativně samozřejmě, ale jako víceméně dobře, bylo to, že jsem vlastně byla hromady let doma. Jo, že jsem nešla do práce, jak jenom to šlo, co nejdéle, vlastně do 15 let Vítkových. Do 15 let toho nejmladšího. Což je 88. rok plus 15. Takže jako já jsem svým způsobem na to doplatila, že jsem pak byla nezaměstnatelná, že jo? Protože když jsem potom jako měla jít do práce, tak už jsem nevěděla vlastně co, to, že jsem inženýrka, tak bylo úplně irelevantní. A hlavně chtěli všude praxi, kterou jste měla. Já jsem, praxi. No,
Já jsem byla roka 3/4 jako v práci v Praze, v Hloubětíně, ve velkoskladu, tam s textilním, ale to bylo jak nic, že jo. No, takže tam tohle je trochu taková jako oběť, ale zase na druhou stranu jsem ráda, že jsem ji přinesla, protože to mělo pozitivní výsledky, protože já jsem byla doma, já jsem prostě mohla zajišťovat tu domácnost a prostě když děti přišly ze školy, tak jsem byla doma. Taky jsem se podílela na chodu sboru, že jsem dělala besídku leta hrozná dlouhou dobu a taky jsem vedla skupinku, jo, takže v tomhletom smyslu prostě pak jsem byla zaměstnaná chviličku v církvi, kde jsem dělala účetnictví a takové jako technické věci zařizovala. Takže tohleto všechno a myslím si, že ty děti měly zázemí doma a já si na to pamatuju jako moc dobře z vlastní rodiny mých rodičů, kdy maminka, protože prostě tatínek neměl tolik peněz, aby to prostě všecko uživil, 3 děti tenkrát, a že otáčeli opravdu každou korunu, tak maminka šla do práce a tenkrát nebyly úvazky na půlku nebo něco takového, že jo. Takže my jsme dostali prostě na krk klíč a chodili jsme domů, kde nikdo nebyl a my jsme toho zneužívali samozřejmě, jo, že jsme prostě si dělali... Možná nerozváděj, ne? Ne, no, prostě jsme si dělali své věci, nebo já jsem hrozně ráda četla a ono to není žádný hřích číst, ale prostě když člověk prostě si neudělá úkoly a nedělá prostě nějaké věci, které rodiče po něm chtějí a rodiče přijdou až večer domů a není nic hotového, tak to je špatně, že jo. No, takže v tomhletom smyslu, jako když byla maminka doma, tak by mi to nedovolila, řekla nejdřív tohle a člověk prostě, když si takhle může udělat takovou, jako že si, jak se říká, cochcárnu, tak vlastně to je špatný přístup k práci si tím buduje. A v tomhletom věku to je dost zásadní budovat dobrý přístup k práci, že jo. Takže tohleto si myslím, že jsem právě já jako neměla. S našima dětma jsme vždycky si řekli, dokavať prostě jako budu moc být doma, budu doma. Protože Jarek by neměl ani volný ruce v tom sboru, tak jak měl. A protože všechny akce vlastně jsou po večerech. Takže kdo by ty děti ukládal, kdy vlastně jsou nejcitlivější, chtějí si nejvíc povídat. Jo, nikdo by tam pak nebyl, já bych byla unavená z práce, asi by to bylo prostě daleko problematičtější. Když to takhle vlastně jsem přeci jenom, neříkám, že to bylo lehký, ale myslím si, že ta oběť se vyplatila. A jak se tedy odrazila v tom životě dětí? Jaké to přineslo ovoce? Přineslo to ovoce v tom, že všechny děti jsou věřící. Všechny děti slouží v těch sborech, co jsou, tak slouží prostě, je to pro ně naprostá samozřejmost sloužit Bohu. Všechny jsou jakoby naplněný duchem a jsou vroucí jako vůči Bohu. Určitě to, jestli děti jsou věřící, je to boží milost, jo. Ale myslím si, že ty rodiče na to mají velký vliv. A mě vždycky hrozně mrzelo, když jsem viděl, jak děti kazatelů, jak jsou nevěřící, vnoučata, jo, jak třeba nějaký kazatel a teď všechny jeho děti jsou pryč. A to byl jeden z důvodů, proč jsme se rozhodli, že jsem ukončil službu ještě v poměrně mladém věku, čerstvém, kdybych mohl sloužit ještě, věřím, dál. A že jsme řekli, chceme věnovat čas dětem a vnoučatům. Chceme být babička, dědeček, který s nima mluvějí, se kterýma oni si můžou popovídat a často i ty duchovní otázky. Já jsem říkal, já chci být děda ještě, který si s nima může zakopat fotbal, ne už s hůlkama. Takže to byl jeden důvod, proč jsme jakoby odešli, když nás ve sboru nechtěli pustit a já teda, pokud můžu, tak jezdím, ale to, že se můžeme věnovat dětem, hlídatým vnoučatům, tak vidím, že je obrovský bonus a že to je, teď to řeknu možná trošku jako divně, ale to je úplně plnohodnotná náplň života. Jo, to není jako, že důchodci a už to, ale že to je opravdu něco, co nás baví, co vidíme, že je užitečný a jsme rádi, že to můžeme dělat. No na to jsem se chtěl zeptat, jak se vám daří ta role teďka rozvíjet a jestli vám teda na to vůbec zůstává čas. Dostatek. Mně jo. No jako já
poměrně dost, teda jako jezdím, sloužím, taky ty manželské víkendy, to mě baví, rádi vlastně se věnujeme i manželským párům, ale je na to víc času určitě, takže se snažíme to, jo. Pokud nemáme něco domluveno, tak děti mají přednost a vnoučata především. Chceme jim to předat, taky když čte člověk Bibli, tak vidí, kolikrát ty babičky měly rozhodující slovo. Jo. Já už se sice do Bible nedostanu, ale chci, aby taky dědové byli důležitý, aby na ně ty vnoučaty vzpomínali, jo, děda mi říkal. Tak to chceme opravdu pro ty děti být takovými majáky. No, teď si to zmínil, že jste taky zapojení mezi lektory motivačních víkendů pro manželské páry. A co vás k tomu vedlo, nebo co bylo takovou nějakou pro vás důvodem, nebo co vás inspirovalo k tomu se do toho zapojit? Tak my jsme vždycky byli vlastně nastavení na službu i v tom předchozím období, tak jsme vlastně měli programy a semináře o výchově dětí, takže to nějak bylo, jsme měli vždycky na srdci. A ten seminář jsme teda samozřejmě absolvovali, nejdřív jako frekventanti, a musím říct, že jsem nečekal, že to bude tak užitečné, protože opravdu i na tom prvním semináři, tak vlastně já nevím kolik to, po 30 letech možná manželství, tak vlastně se ukázaly některé věci. To nebylo něco, co by jako mezi námi leželo, a to bylo zasypaný. A my jsme to mohli vykopat a jakoby, jak bych to řekl, jako uzdravit. Jo? To už nebolelo, to už byla dávná minulost. A najednou jsme zjistili, je tam něco, co můžeme ještě posunout. Takže vlastně i ve zralém manželství ty manželské víkendy jsou skvělý, užitečný. Tak to jsme viděli. No a když potom přišel náznak, že bychom třeba mohli taky se účastnit, tak jsme to rádi vzali. Co byste na závěr teď pro naše diváky a posluchače jim ještě vzkázali jako takové vaše motto? Každý sám za sebe můžete. Mm-hmm. No, mě napadla jedna věc, která opravdu je podle mě důležitá, takový základ. Brát Boha vážně. Jo, že když prostě Bůh dá nějaké slovo, osobní slovo, takže ho člověk má brát vážně. Jednak to pomůže tomu člověku, protože Bůh dá slovo s předstihem a potom se teprve ukáže, že to platí a že se to naplní. A když to člověk nebere vážně od začátku, tak může klidně zmeškat nástup té platnosti anebo to úplně minout. A to je strašná škoda. Takže brát Boha vážně. Mně se to vyplatilo, i když nejsem žádný superman, takže jsem taky mockrát prostě se pochybovala a prostě všechny ty otázky, protože já jsem takový katastrofický typ, takže já spíš myslím jako na to, co by se mohlo pokazit, než jak to bude super. Potvrzuju. Já jsem taková ta, co hází tu kotvu, a Jarek prostě je ten, co ptůruje motor. Jo, v tom se musíme doplňovat. Ale když jsem Boha brala vážně a když jsem si vždycky připomněla všechny ty věci, které s námi udělal, tak vždycky prostě jako se ukázalo, že prostě je na něj spoleh. Jo. Jestliže s někým chceš začít chodit, plánuješ společný život, měj opravdu jistotu, bezpečnou jistotu od Boha, že to je ten partner, kterýho ti Bůh přivádí. To vás udrží pohromadě, to vás převede přes všechny krize, přes všechny bouře. Boží slovo, boží jistota. A to může být různé, že jo? Třeba v případě někoho, já ten svůj příklad nerad zmiňuju, nebo nerad dávám, nechci dávat za příklad, protože nemusí to každý prožít, že slyší přímo nějaký hlas. Jo? A někdo to prožije jinak, na modlitbě, dostane z písma slovo, ale důležitý je, máš jistotu, že vás dal dohromady Pán. To je úplně klíčový. Děkuji vám moc za vaše sdílení vašich životů. A milí diváci a posluchači, i s vámi se loučím a těším se u dalšího pořadu Rub a Líc.